programovat začal můj host v osmi letech. V desetě se zúčastnil matematické olympiády s vlastním počítačovým programem. Nepřekvapí tedy, že ještě na studiích způsobil převrat ve svém oboru. Významně zdokonalil zpracování lidského jazyka počítačem a zásadně tak přispěl k rozvoji umělé inteligence. Pracoval pro Google, Facebook nebo Microsoft, ale předloně se vrátil domů a vede výzkumný tým na Českém institutu do informatiky, robotiky a kybernetiky ČVUT. Patří k nejcitovanějším věcům v oboru a říká, chci dělat výzkum, který má šanci vést k novým přelomovým objevům. Tomáš Mikolov, mý hostem, dobrý den. A, dobrý den, díky za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus Tak prozraďte, vrátil jste se do České kvůli tomu, že jste měl tady šanci vést svůj vlastní tým, anebo proto, že vám ty velké korporace prostě už lezly na nervy? No, spíš je to druhé popravdě, jako těch důvodů samozřejmě byla celá řada, tam bych mohl mluvit dlouho, že vlastně jako byly jak důvody pro, taky proti vlastně, abych, abych, se vracel, ale nakonec jsem byl zahraničím, já nevím, možná těch 8 let, skoro 10 let, kdybych počítal různé internshipy, takže relativně dlouho a nikdy jsem nechtěl skončit dokonce do konce života v Americe, ale měl jsem prostě v plánu, že jsem tam jako dočasně, že se jednou vrátím do Česka a nakonec, když na to přišlo, tak jsem někdy prostě se musel jako už odhodlat k tomu, abych se vrátil, tak tomu došlo. Teď, ne? po dvou letech nelitujete? A nelituju, určitě je to zajímavá zkušenost a, a, vlastně to, čemu jsem se chtěl vyhnout, právě co už jsem tak viděl v těch korporacích, když už tam jste delší dobu a už se trošku posouváte víš, tak tam vidíte často takové ty, jako spíš takové ty politické boje, tak jsem rád, že jsem se tomu vyhnul a že jsem prostě víceméně jako mezi normálními lidma, kteří spíš jako přemýšlí třeba o tom výzkumu. No. A co je to, prosím vás, politický boj v rámci třeba Facebooku? Tak já myslím, že to je asi stejné v každé korporaci. Já jsem nakonec byl, jak už jste vyjmenoval, prostě Microsoft, Google, Facebook a všude jsem tam viděl, prostě, že často máte prostě určité typy osobností, kteří jako lidé, kteří se snaží dostávat do vedení a nejsou to často ti, kteří opravdu jako něčemu rozumí, ale jsou to takový jako zákulisní vyjednávači, nebo jak bych to pojmenoval a a nakonec to je právě ten problém s korporacemi, že se to vlastně jako spoustě lidem nelíbí a, a tak to byl jeden z těch jako velkých důvodů, co se mi jako nelíbilo. No vy jste naznačil na několika místech, že ve velké korporaci je vlastně mnohem důležitější to, aby se o někom psalo než to, aby mu to fungovalo. Já to, já to převádím do ličtiny, ale hmm. zhruba takhle jsem to pochopila. Je to pravda? No, já bych řekl, že aspoň jak jsem, to, jak jsem, to zažil já, tak často to pravda byla, protože neřekl bych úplně jako psalo, ale on tam byl takový paradox, že interně v rámci nějaké korporace může být některý člověk super úspěšný s tím, že vymyslí nějakou pohádku pro manažery, která vypadá hezky, ale ve skutečnosti je postavená na věci, které nemají žádný reálný základ mimo tu korporaci, takové věce. Třeba nikdo nezná, protože nikdy nic neobjevil, co by fungovalo, ale v rámci té korporace pak šplhá o tom žebříčku. A, a když to vidíte takhle opakovaně, tak už vás to prostě přestává bavit. No. Myslíte si, že tohle v Česku není? Já si myslím, že v Česku to bude nejspíš velmi podobné. Lidi jsou prostě všude, všude, všude prostě stejní na celém světě. Nicméně já jsem se nevracel do Česka do jiné korporace, ale jsem teďka na univerzitě. A, a to je přece já, jenom něco jiného. Já si myslím, že, že je to tam lepší. Aspoň zatím, co jsem prostě dva roky jako na cirku, tak jsem tam nezaznamenal takové, takové zvláštní věci, jak jsem viděl v zahraničí. Nakonec ono je to taky, těch důvodů je více rok. když máte třeba takový Facebook, to je opravdu jako firma, kde, když já jsem se tam a, jako přidával v roce 2014, a, tak tam bylo asi 6 tisíc zaměstnanců a přitom to byla firma, která měla hodno, hodnotu a, na trhu a, jako ve stovkách miliard dolarů. A, má rozpočet jako řádově třeba srovnatelný s Českou republikou a bylo tam tak málo lidí, takže to byly skvělé příležitosti a, zbohatnout, bohatnou, takže nám se tam pak a, a, jako do té firmy přidávala spousta lidí, které, kteří měli takovou trochu mentalitu jako vlci z Wall Streetu, popravdě. Takže lidi, kteří by jako dříve chodili na Wall Street, vydělávat ty miliony, tak tak chodili do Facebooku, do Google. A, a je to takové, že pak vidíte, že ten jejich zájem o tu umělou inteligenci třeba pak byl hodně takový jako předstíraný, a ve skutečnosti, když s nimi promluvíte mezi čtyřma očima, tak zjistíte, že tady nějaký nový vědec, který prostě tvrdí, že chce objevit něco skvělého, tak a ve skutečnosti se do té firmy přidal jenom kvůli penězům a bude prostě říkat co zrovna pro ně bude jako nejlepší? No. No, vy jste e, popsali jeden hezký příběh z toho prostředí. E, cituju: Vědci se někdy chlubí úžasnými výsledky, třeba že jejich neuronová síť dokáže na obrázku identifikovat zvíře s 90% úspěšností nebo dokonce s větší úspěšností než lidé. Jenže se ukázalo, že tyhle úspěšné sítě lze snadno oklamat. E, jinými slovy, dnes už, ne, to nebylo nikdy, ale dnes nejde spolehnout na to, co ti vědci řeknou o těch vlastních produktech. Ani náhodou. Je to tak. A no, víceméně bych s tím souhlasil. Samozřejmě nechci říkat, že všichni jsou takoví, jako rozhodně máme jako ty poctivé věci, kteří vám řeknou přesně, co funguje a co nefunguje. A pak jsou takové věci, kteří mají rádi prostě to svoje PR. Nakonec ono je to taky rozdílem kultur, že třeba Amerika má jinou kulturu než Evropa a tam prostě umět se prodat se bere jako velké plus a pod to umět se prodat se schovávají a i takové ty věci, že prostě negativní výsledky zamlčíte, neuvedete je ve článku. A jenom prostě vypíchnete ty jako yes. pozitivní a ještě tam zapomenete prostě sdělit různé důležité detaily, třeba když před lety nějací mi bývalí kolegové ještě v Google vydali článek, kde teda tvrdili, že teď už Google Translate funguje líp než ličtí překladatelé, tak to bylo dost přitažené za vlasy, protože když začnete pátrat, a samozřejmě tam došlo k velkému zlepšení, ale když začnete pátrat potom jako po všech těch detailech, tak zjistíte, že na určitých velmi specifických datech pro určitý jazykový pár za určitých podmínek opravdu dosáhnete lepšího skóre než, jasně, než průměrný lidský překladatel. A když vezmete třeba nejlepšího lidského překladatele mezi třeba japonštinou a angličtinou a srovnáte ho s Google Translate, který třeba na takovém jazykovém páru vždycky fungoval dost tragicky, tak zjistíte, že, jako, že ani se zdaleka neblíží té kvalitě toho člověka. Takže to je stejně třeba s tím rozpoznávání těch, těch, objektů v obraze. Na některých specifických datasetech máme prostě výsledky, které jsou lepší, než, než by měli ličtí Tatoři ale to neznamená, že počítačové vidění je vyřešené. Naopak je zase spousta jiných problémů, to vidíme třeba u těch samořídících aut, kde vám prostě zastaví Tesla jako uprostřed pole, protože si myslí, že je přední zeď a přitom tam jako nic není. Jo. Takže máme spoustu takových jako kdyby přehnaných tvrzení. No. Mimochodem, vy jste právě na konto těch rozpoznávání těch fotek, těch obrázků, tak jste řekl, že pomocí cílené, ale člověk naprosto nepostřehnutelné úpravy snímků lze neuronovou síť přesvědčit, že na fotce není pes, ale třeba žirafa nebo autobus. A já se ptám, jak se přesvědčuje um, počítač že na fotce místo psa je žirafa. No, můžu to zkusit popsat nějak jednoduše, když tak se ptejte, ale v podstatě neuronová síť je matematický model, který se vezme, má prostě na vstupu obrázek, který je zakódovaný pomocí nějaké číslané reprezentace a pak tam proběhne určitý výpočet a na výsledku máte výstup, který je právě ta klasifikace, jestli třeba máte psa nebo kočku na obrázku, tam můžete ten třeba 10 000 různých tříd, to je třeba jeden populární dataset image. No, co tam opravíte? a teď, ten výpočet samotný je právě reprezentovaný tou neuronovou sítí. To jsou určité parametry. To znamená, že se vezmou ty pixely na začátku, ten obrázek, ty body různě zabarvené na vstupu, ty se nějak posčítají, vynásobí se to hromadou čísel, to jsou prostě miliony a miliony parametrů, to je už ta neuronová síť. Teď vám vidět výsledek té klasifikace. Ale ta neuronová síť provádí výpočet, který je celý skoro jako spojitý. A to znamená, že vy, když trošku upravíte ty parametry, tak trošku jinak se změní ta klasifikace. A teď je vtip tady toho nápadu, o kterém mluvíme, kdy teda přesvědčíme tu Nocí, že je na obrázku něco jiného, je, že vyhledáte teďka co nejmenší změny těch pixelů, tak aby se co nejvíc změnila ta třída z mm. nějaké na nějakou jinou. A tak vlastně jenom upravujete trošku ty pixely, jako kdyby přidáváte takový šum, který je pro člověka nepostřehnutelný, Nyní nám prostě nějaký, nějaký pixel bude prostě trošku červenější nebo trošku zelenější. A, ale hledáte takovou co nejmenší změnu, která co nejvíc jako zmate ten klasifikátor. A ukázalo se, že ta změna může být tak malá, že to vlastně vůbec nevidíme jako lidi očima. Nakonec na to je spousta příkladů na internetu, co bychom si mohli někde najít. A, a pak jako, z toho, jo. co říkáte, jakoby vyplývá, že takzvaná neuronová síť v tomhle případě nemá vůbec nic společného s neurony v mozku lidském. Je to no, tak? Samozřejmě, no to je taky jedna z těch věcí, která mi je popravdě v tom výzkumu umělá inteligence dlouhodobě vadí, že se to tak jako míchá všechno dohromady. A je ta, ten, jako ta původní motivace pro výzkum umělých neuronových sítí v oblasti umělé inteligence opravdu byla, že prostě máme lidský mozek, to je příklad toho, jak jak vypadá inteligence. Hmm. A když skopírujeme nějaké základní principy toho, jak, jak funguje mozek, tak třeba dostaneme nějakou umělou inteligenci. To bylo možná v polovině minulého století. Tady je to úvaha. Jenže od té doby se ty myšlenky tak nějak jako rozjeli. Na jednu stranu no tady máme biologi, kteří opravdu zkouší modelovat ty jako biologické neuronové sítě, třeba i matematickými modely. A to jsou velmi složité modely, kde prostě ten neuron dělá v komplikovanou by, činnost. Na druhou stranu pak máme tady umělou inteligenci, což už je v podstatě matematika, kde ty neuronové sítě naopak se velmi výrazně zjednodušily a vznikly z nich modely, které v podstatě se dají popsat jako násobení matic. Ale mimochodem vy sám jste s tím pojmem umělá inteligence moc nesouzněl. Vy sám jste ho kritizoval. Zase, když okem lajká, to jenom zhodnotím, protože umělá inteligence se vám nezdála dost inteligentní. No, zase, abych to tak nějak vysvětlil. Mě ta umělá inteligence zajímá dlouhodobě. Přijde mi, že by to byla úžasná technologie vůbec, abychom pochopili, jak my lidi jako fungujeme, jak uvažujeme, jak myslíme a jak bychom mohli myslet třeba někdy ve vzdálené budoucnosti, kdybychom se evolučně vyvinuli prostě v něco, v něco ještě chytřejšího. A jako přijde mi to už takové až filozofické téma, co je vlastně princip našeho vědomí, naší inteligence, to, jak prostě chápeme svět. Ale... Takže to je jako já jenom, abych, abych odpověděl. Ale když se pak podíváme na ten obor, té umělé inteligence, tak, tak ten, ten je tady prostě dlouhodobě a, a ty cíle byly opravdu velmi ambiciozní v té polovině minulého století, když, když v podstatě vznikly počítače první počítače a, a, lidi přišli tady vůbec s tím pojmenováním umělá inteligence, ale od té doby se to opravdu velmi, velmi jako kdyby posunulo a teď máme různé jako kdyby počítačové algoritmy, které ve své podstatě jsou matematické modely, které mají strašně blízko třeba ke statistice, ale dělají často velmi jednoduchou jako kdyby funkci, která s inteligencí nemá opravdu jako nic společného. Když si vezmete prostě velký dataset a spočítáte si, které slovo v textu často následuje za jiným slovem, tak to je prostě obyčejný jako model, který se dělá na freka toho, co vlastně je, je jako časté, ale jako ta inteligence tam, Přili tam není. Je to prostě, můžeme si to představit jako soubor možná složitých, ale jenom počítačových programů. No, dalo by se to tak říct, no. A teď mě jenom řekněte, myslíte si, že takhle koncipovaná takzvaná umělá inteligence, tak že je to ta, já nevím, jak bych to řekla, je to to, k čemu se chtělo dospět, anebo se chtělo dospět dál? A záleží, záleží jak pro koho, pro, pro ty věce, kteří opravdu by chtěli vymyslet tu, jako kdyby uměl inteligenci, která bude inteligentní, tak zdaleka ještě nejsme u cíle a v podstatě spíš jako víme, co nefunguje, než že bychom opravdu věděli, jak tu inteligenci ale udělat. Ale není tohle náhodou ten cíl, který jste si vzal vy? Prostě no. jestliže chcete dělat úplně základní vědu hm. kolem Umělé inteligence, tak jsem si myslela, že tam míříte. No Já mířím právě na, na tu inteligentní umělou inteligenci do budoucna, teda rád bych. No, no. Nicméně, zase na druhou stranu máte zase spoustu jiných lidí, kterým zase ten současný stav té umělé inteligence, to znamená strojové učení, převážně tak vyhovuje, protože umožňuje jim řešit třeba v rámci různých firm různé, různé úlohy. Nakonec, když se podíváte na, ta, na, na takový Google s Facebookem, tak ty mají založené ty služby z velké části právě na těch algoritmech, kterým se dneska říká umělá inteligence, to znamená algoritmy, které jsou schopný zpracovat velké datasety a vyvodit z nich různé, různé zajímavé závěry, třeba jako co se člověku bude líbit, nebo co by chtěl vidět jako, jako odpovědi na nějaký uživatelský dotaz, když si zadáte něco do Google, Já, ale přece vaše. jenom, když se řeknou měla inteligence, jak jste o tom mluvil, hmm. tak se v tom dá vidět, nebo alespoň já vidím něco prostě mnohem víc, no, než je to soubor počítačových programů. To jsou právě ty historické důvody, že zase jako původně ten obor umělé inteligence byl velmi ambiciozní, ale protože už tady existuje možná nějaký 70 let, tak se jako ty ambice postupně snižovaly s tím, jak vlastně věci zjistili, že ten problém je velmi, velmi složitý a, a takovou tu opravdu umělou inteligenci nikdo vlastně neví, jak na to, ale zároveň jako mezi výsledky máme spoustu těch slepých cest, které sice nevedly k té inteligenci, ale vedli na něco, co je užitečné a co dokáže řešit spoustu problémů. Právě třeba to počítačové vidění, nebo strojový překlad, nebo rozpoznávání hlasu. Tam všude prostě používáme algoritmy, které spadají do toho pojmenování umělá inteligence, i když teda inteligentní nejsou. Tomáš Mikolov, šéf výzkumného týmu na Českém institutu informatiky, robotiky a kybernetiky ČVU, je mým dnešním hostem. Když se tedy budeme bavit o využití té umělé inteligence, která existuje, tak jak jste ji popsal. Tak i do té zjevně západ v čele s Amerikou vráží neskutečné miliardy dolarů na rozdíl od Česka. Tedy. A kam, jak jsou dál v tomto využití třeba američané než je Evropa? Mm -hmm. No to je taky taková zajímavá, složitá otázka. Já bych řekl, že jsou mnohem dál z, jako z mnoha důvodů. Umělá inteligence, jak jsem ji popisoval, tak která existuje, tak opravdu závisí na, na těch velkých datasetech. Čím máte víc dat, tak tím víc vů, můžete jako z těch dat vydolovat různých jako kdyby, uh, užitečných signálů. A nakonec uh, Evropa mi přijde tady v tom, že strašně jako zaspala se zbytkem světa, možná ještě také Afrika. Že? Ale když se podíváme vlastně na Ameriku nebo na Ázii, tak tam vlastně máte to, co popisujete, že tam opravdu jsou korporace, které dávají velmi, ale i dokonce státy, které dávají velmi velké prostředky právě proto, aby se v té umělé inteligenci, což už je dneska součást průmyslu, prostě, aby, aby, tam byly efektivní, aby, aby, jim ty data zůstávaly třeba doma, aby z toho měli zisk jako v rámci, v rámci třeba, nevím, Číny nebo Spojených států, tam máte prostě spoustu firm, které spadají do to AI oblasti. V Evropě bohužel nic moc nemá, a jsme v takové jako paradoxní situaci, že a, jak to popisu, tak umělá inteligence to bohatství, které generuje, tak právě vychází z dat, které a, jako generujeme v Evropě. Jo? Že my tady máme uživatel na internetu, kteří furt něco prostě hledají, klikají na něco. To jsou data, která si řeknete, že, jo, že někde kliknete na nějaký odkaz, to vlastně nemá žádnou hodnotu, ale když to posčítáte přes ty stovky milionů uživatelů a vytvoříte z toho nějaký globální dataset a teďka najednou víte, jak třeba lidem doporučovat, já nevím, nějakou reklamu nebo jídlo třeba, které by, na které by teďka měli chuť nebo, nebo co já vím, tak z toho získáte to vlastně strašně moc užitečný signál pro marketing. Jo. To znamená ale nejen pro marketing, ale že by to mohlo být velmi užitečné ve zdravotnictví, kdyby se sbíraly data a ty jsou, ty vlastně existují hmm. ty data. Jo, co já, myslíte? No rozhodně s, s váma souhlasím, zdravotnictví ale zase takový komplikovaný obor, který má takovou jakousi historickou Tady zkousa, trvačnost, že se velmi, je velmi konzervativní, pomalu se mění. A, a mně to přijde takové zvláštní, že když se prostě bavím s lidmi třeba, a, kteří se právě v té oblasti zdravotnictví pohybují a jsou mladší, tak jsou často jako, jako v depresi, z toho, že oni vidí ty příležitosti, že opravdu by se tady dalo něco změnit, ale a ten systém, jak ho máme nastavený teď, tak není vůbec flexibilní. Ale můžete mě vysvětlit, jak je možné, že když v Česku existují prostě jednotlivé firmy na špičkové úrovni. Svět. A zároveň ten celek prostě jakoby nefunguje ještě v tom, v čem by měl. To znamená, když mluvíme o umělé inteligenci, primárně ve sbírání dat, dávání těch dat dohromady a hledání v nich něčeho, co funguje. No, tak otázka, proč, proč to je u nás takové jako kostrbaté, abych neříkal, že to jenom Česko. Celá Evropa vlastně zaspala tady v té oblasti té umělé inteligence. A když se podíváme, kde opravdu ta umělá inteligence teď generuje hodně peněz, už jsem zmiňoval tady ty firmy Google, Facebook, to jsou v podstatě ve svých obrech takové monopoly a my nemáme evropský ale jako ekvivalent tady, tady těchto firm. Takže vlastně ty data, která my generujeme jako Evropané, tak nám stejně jako utíkají do Ameriky a tam generují vlastně peníze, které které se daní zase v Americe no, a nám tady to, nic se Ne, to je jako, kdyby se říkal, že kvůli Facebooku, my už tady nikdy e, nebudeme umělou inteligencí, dostatečně vybavení sami. Přece to je jenom o tom, chápat se těch příležitostí. Teď mluvím o e, reálném využití umělé inteligence. Chápat se těch příležitostí za jednotlivé celé lidské obory a tak dále, a hledat v nich není je to tak? Já vám řeknu příklad. Jenom hmm. prostě Izraelci eh, připustili, že jeden z těch, jich, ten úplně poslední konflikt eh, s palestinci, takže to byla prostě válka, která byla už řízena jenom nebo primárně e, tou umělou inteligencí. A e, do toho, když prostě nejen Izrael američané řeknou, že vlastně jakékoliv třeba kybernetické války v budoucnosti se neobejdou bez umělé inteligence, tak vám z toho výjde, že země, které prostě neumí s ní pracovat, takže už jsou odepsané v případě jakýchkoliv kybernetických sporů nebo co si o tom myslíte? No tak rozhodně jsme pozadu, ale nakonec to, to není poprvé, co v historii jako Evropa zaspala. A můžeme se podívat třeba na celý obor počítačů. Jo? Když se podíváme dnes historicky, a, tak software prostě poslední desítky let vzniká v Americe, hardware vzniká v Ázii a v Evropě my to jenom prostě nakupujeme a neumíme to tady prostě vyrobit. A, a nakonec a, ještě v době sovětského svazu a tady toho východního bloku, tak a to prostě počítače se brali jako něco jako špatného a vůbec se do toho neinvestovalo a vlastně takhle. Čili tady... ta neschopnost vidět dopředu je Evropě vlastní. No, možná, že i spíš pokoušet se vidět dopředu přes nějaké plánované hospodářství, kdy prostě máte nějakou radu starších, kteří teďka se sejdou a řeknou, aha, ty počítače, to je úplná blbost, to k ničemu nikdy nebude. A, <laughs> takže možná, že trochu to nechat na tom volném trhu, ale zároveň mu pomoct, aby prostě a ty jako technologické novinky, aby měly šanci uspět. Když jsem mluvil o těch datech, tak opravdu v Evropě dneska nevytvoříte druhý Google, protože. S tím, s tím současným Googlem nemáte šanci soupeřit už z hlediska toho, že oni mají prostě ty data a z těch dat pak vychází vlastně kvalita těch algoritmů, a vy, když ty data nemáte a ty lidi tam už prostě nikdy nedostanete, jo. takže... Ne, ale já jsem mluvila spíše o využití umělé inteligence Jasně. pro to, aby to fungovalo v Česku lépe, hmm. než pro to, abychom konkurovali v Googleu. No, právě abychom byli opravdu úspěšní, tak si myslím, že musíme koukat na to jako celosvětové měřítko, protože ta, to je takový obor, kde vlastně vítěz bere vše, takže my, když si vytvoříme nějakou domácí firmu, která bude mít pár uživatelů, tak takhle dlouhodobě nemáme šanci uspět. Buď to budeme mířit na celý svět a pokusíme se vytvořit zase firmu, která bude třeba velikosti Google, ale už zase ne třeba Česko, ale celá Evropa by měla mít tady tyto ambice a pokud to nevytvoříme, tak prostě nám ujede vlak a už, už se to děje a už to nikdy nedoženeme. No. No, právě jsem se vás chtěla zeptat, jestli to, jak nám ujel teď ten vlak, tak jestli v tuto chvíli můžeme ještě říct, že máme šanci to dohnat, protože máme. Já myslím, že vždycky ta šance právě je. Kdyby ta šance vůbec nebyla, tak by to bylo velmi smutné, ale nakonec a zase historicky, když se na to podíváme, to, že někdo je zrovna teďka na špičce, neznamená, že za 20 let to nebude zase naopak. Můžeme se podívat na to, jak třeba šla nahoru strašně jako Čína, to se často jako kritizuje, ale nakonec Čína se dokázala tady v oblasti vlastně ze země, která byla velmi, velmi chudá, tak se dokázala dostat do pozice, že se jí teďka jako bojí celý svět a američani s ní bojují, protože ji vidí jako svého největšího konkurenta i v té ekonomické oblasti. Tomáš Mikolov, vědec, je mým hostem. Řekněte mi, jak jste to, čím jste prošel v Americe, Těmi třemi giganty, Microsoft, Google, Facebook. Tak to, to je vlastně taková snová kariéra pro um, každého, kdo um, v oboru uměla inteligence uh, chce uh, něco dělat. Já se ptám, je tohle ta cesta, kterou byste doporučil třeba mladým Čechům, kteří se chtějí vydat touhle cestou? No, já bych řekl, že to bylo opravdu velmi zajímavé a těch zkušenost co, právě takhle v zahraničí získáte a vlastně uvidíte spoustu věcí z jiné perspektivy. Mě to jako strašně, strašně pomohlo a bylo to, bylo to velmi, velmi, jako užitečné pro to moje pochopení vůbec toho, jak, jak, ten technologický svět funguje. Takže já bych to určitě doporučil. Neřekl bych, že je to jediná možná kariéra. Nakonec máme úspěšné lidi, kteří si třeba za, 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 založí vlastní firmu. Někdy se z Česka nevycestují, ale zase mají úplně jinou zkušenost. Takže já myslím, že těch úspěšných kariér tam máme Celou řadu, ale podívat se tady do těch zahraničních korporací a vidět, jak se dělá ten výzkum umělé inteligence někde jinde, já myslím, že to je jako velmi obohacující a doporučil bych to. Ale když děláte výzkum umělé inteligence v těchto obřích komerčních firmách a třeba v tom vědeckém centru na ČVUT, tak to musí být podstatný rozdíl. Ne? Samozřejmě je to velmi velký rozdíl. Já bych řekl, že, že, v těch komerčních firmách je víc jako tlak na to dělat na aplikovaných nápadech, to znamená něco, co bude fungovat, řekněme třeba za tři, za šest měsíců. Zatímco, když jste na univerzitě, tak se tam můžete věnovat a základnímu výzkumu, kde opravdu vymýšlíte Myslím. něco, co třeba možná bude fungovat za 10 let nebo za 50 nebo nikdy. A už je to víc taková jako loterie a můžete tam opravdu jako dělat něco jiného, než třeba, když se dnes podíváte na ty korporace, tak 99% výsledků, a co produkuje Google s Facebookem v oblasti umělé inteligence, tak jsou různé malé modifikace neuronových sítí, říká se tomu inkrementální výzkum. Prostě vezmu něco, co už funguje, Jasný. trošku to pomění a zase vydají nový článek. Ale když chcete dělat opravdu jako něco, co by mohlo vést na tu inteligentní umělou inteligenci, tak víme, prostě už známe ty slepé uličky a zatím, jak fungují ty umělé neuronové sítě, to opravdu není nic inteligentního. To je statistika. Musíme Prostě prošlapávat nové uličky, a to si myslím, že v rámci univerzity je jednodušší než v rámci korporace. No, právě jsem to chtěla říct, že vy se vlastně na úrovni univerzity v Česku dostanete mnohem víc k tomu základnímu výzkumu než v komerčních firmách, které furt honí za výsledkem, je to? Jasně, tak? jasně, přesně tak. Tak to byl Tomáš Mikolov, vědec, který vede v tuhle chvíli výzkumný tým na Českém institutu informatiky, robotiky a kybernetiky ČVUT. Moc vám děkuji, že jste přišel. Držím palce. A taky díky. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbara Tachecí.